Enview Mobile je aplikace využívající rozšířené reality pro tvorbu virtuálních prohlídek s aktivním půdorysem. Vystačíte si pouze s chytrým telefonem. Aplikace je určena především pro realitní agentury. Vyvíjíme aplikaci pro tvorbu virtuálních prohlídek pomocí augmentové reality. My se už nějakou dobu nebo několik let se zabýváme tvorbou virtuálních prohlídek, jak říkám, tím starým způsobem. A dlouho jsme přemýšleli nad tím, jak dostat virtuální prohlídky čistě jenom do mobilu, aby to bylo pro uživatele co nejjednodušší. No a ve chvíli, kdy se objevila vlastně první augmentová realita, nebo chcete-li rozšířená realita na mobilech, tak jsme zjistili, že vlastně to je to, na čem by se to dalo postavit. No a na tom jsme pak začali vyvíjet přímo aplikaci, která vlastně dneska už z části funguje. V čem jste před konkurencí? Co se týče konkurence, tak v podstatě žádnou momentálně nemáme, protože momentálně nikdo nenabízí virtuální prohlídky pouze pomocí mobilního telefonu. Je tady pár aplikací, pomocí kterých si můžete zaměřit půdorys, nicméně vždycky s poměrně složitou postprodukcí. Stejně tak i virtuální prohlídku si můžete udělat pomocí mobilního telefonu, ale tam je ta postprodukce ještě mnohem složitější. My jsme udělali produkt, který je tak jednoduchý, že to zvládne i malý dítě. Prostě jenom přijdete, naklikáte jednotlivé stěny, projdete do další místnosti, uděláte to samé, otočíte se o 360 stupňů a ta aplikace vám kompletně vytvoří virtuální prohlídku už bez jakýkoliv další postprodukce. Kdo je váš cílový zákazník? Tak naším cílovým zákazníkem je vlastně jakýkoliv klient na realitním trhu. Ale samozřejmě se nejvíce zaměříme na realitní makléře a realitní kanceláře, kteří využijí naší aplikaci asi nejvíc. Já bych rozdělil virtuální prohlídky na takové dvě kategorie. Jedna kategorie, která je rychlá virtuální prohlídka, která za 3 měsíce bude v propadlišti dějin, a pak virtuální prohlídku, kterou si dáte na své webové stránky, jo, a máte ji opravdu takzvaně vymazlenou, jo, v nejlepší možné kvalitě, jo, tak právě pro ty hotely a provozy, tam bych asi doporučoval využít právě té služby toho fotografa, který to dělá určitě o něco malinko kvalitněji. Jo. My se zaměřujeme na to, aby to zvládl každý a aby se potom koncový klient, který se dívá na tu virtuální prohlídku, hlavně dozvěděl něco o té nemovitosti. Problém je dneska v tom, že je to složitý postup a ty makléři, bych to řekl, prostě jsou líní. Jo, takže právě proto vyvíjíme tady tu aplikaci, aby to měli co nejsnažší, jo, a mohli se naplno věnovat obchodu a ne vytváření virtuálních prohlídek. Startup Enview je účastníkem letošního ročníku soutěže Nápad roku. V ní se umístil na 6. místě. K tomu zvítězil v doplňkové soutěži Huawei Startup roku. Jiří Vondra, Tivka.cz.